Ahoj, tak já zdravím všechny žáky a učitele ze základní školy v Chomutově a jsem moc rád, že máte rádi moje písničky, že si tam pouštíte, tak to mě samozřejmě velmi těší. Já vám přeju, ať žijete non-stop, ať si prožíváte svoje disco příběhy, lásky z pasáže a máte svých pár přátel. Zdraví vás Michal David.